Krásný večer z Prahy Východ. Vítám všechny posluchače, vítám i lektorku. Lektorkou dnešního webináře projektu SIPO je Eliška Suchánková. Krásný večer. Dobrý večer. Předpokládám, že do Zlína, protože vy působíte na Univerzitě Tomáše Bati právě ve Zlíně. Ano, zdravím ze Zlína, děkuji. Konkrétně působíte na Fakultě humanitních studií a ještě konkrétněji na Ústavu pedagogických věd. Já na vás prozradím, že jste autorkou velmi ceněné publikace Hra a její využití v předškolním vzdělávání. A v jednom z rozhovorů jsem se dočetla, že se vám zdá, nebo že si myslíte, je to teze, hypotéza, že právě ta svobodná hra se z života současných dětí tak trochu vytrácí. Kde jsou ty hlavní důvody? Proč tomu tak je? Dobrý večer ještě jednou. Já moc děkuju za pozvání a děkuju za otázku. A to je otázka, která by vystačila s pozdějšími souvislostmi asi na celý webinář nebo možná na celý den. A když bych to mohla nějak zhrnout, tak bych viděla takové, nevím, dvě oblasti, prostě pár oblastí. A první z oblastí je asi jakási scholarizace, a to už od předškolního věku dítěte. A myslím si, že i přes řadu změn ve vzdělávání jsme pořád jakoby hodně zaměření na výsledky, na výkon a na ty znalosti, že jsme to ještě nedokázali úplně opustit. A potom možná, že si hodně myslíme, že ty děti musíme něco naučit, a že, nebo něco možná všechno, a že by to bez nás nedokázali. A přitom oni se prostřednictvím té svobodné hry, přirozené hry, učí, naučí se to, co potřebují, a naučí se to mnohdy i bez třeba naší pomoci, a hlavně se učit chtějí sami vlastně přirozeně. A vlastně ten druhý důvod ještě, pardon, možná to prostředí, ve kterém se ty děti pohybují. My jsme hodně uvnitř, méně možná venku, a ten venek nám, jako vnitř máme podnětné prostředí, ale vlastně venku ta hra nabývá jiných rozměrů. I z některých výzkumů vyplývá, že venku se třeba děti učí efektivněji než vevnitř. A pokud se děti třeba i vevnitř potkávají, tak často jsou taková prostředí, která už jsou jakoby předem k něčemu předurčená. Že jsou nějak připravená i co se týká nějakých jakoby her. A když bychom se teda posunuli ven, tak jsou to taková ta upravená dětská hřiště. Nebo to, že se bojíme vlastně ty děti možná nechat venku samotné, bez našeho dozoru. A potom, když těch dětí takhle třeba za domem ubývá nebo na ulici kvůli provozu, že se bojíme, tak oni potom některé přijdou ven, možná tam moc jiných dětí nepotkají, tak zase je to navrací dovnitř. A ještě k těm upraveným možná dětským hřištím v mém městě i všude v okolí teď hodně nahrazují taková ta stará hřiště těmi moderními dokonalými hřišti. A já jsem teď docela poslední roky hodně venku, mám 4letá dvojčata, takže se pohybujeme všemožně. A ta hřiště jsou všechna jakoby hodně podobná. Stejné prvky, stejné houpačky, stejné kouzačky, stejně upravený povrch, takový ten umělý. A co je tam ještě takové, co vidím důležité, tak je tam všudy přítomný dospělý, který pomůže, posune, popostrčí, sundá a vlastně možná i v těch chvílích, kdyby nemusel, kdy to dítě potřebuje třeba to riziko, aby se někam posunulo dál. Abych mohla mluvit dlouho, tak asi tak to stačí. Já si myslím, že některé ty návody a rady zazní také ve webináři, protože vaše publikace obsahuje spoustu tipů, jak propojit teorii a praxi nebo naplnit ten vzdělávací obsah právě hrou a svobodnou hrou. A ještě bych se možná zeptala, zda byste doplnila, v čem pedagogové dle vás nejvíce tápou, nebo v čem byste je chtěla trošku, promiňte to slovo, popostrčit, podpořit. No určitě v tom, co jsem říkala, abychom se přestali bát, že se dítě něco nenaučí. Že se bojíme, že když něco zapomeneme zařadit do třídního vzdělávacího programu v mateřské škole nebo do výuky, takže se toto dítě neosvojí. A taky to, že bychom měli vlastně těm dětem věřit.
že se přirozeně učit chtějí a že se právě skrze tu volnou hru, skrze objevování, experimentování, že se toho naučí nejvíc, protože to je to, co vlastně vychází z nich samotných, to je ten jejich vnitřní hlas, ty jejich potřeby, ty jejich potenciality. Já si vezmu vaše slova k srdci při výchově dcery, která je aktuálně teda v kojeneckém věku, ještě trošku musí poporůst, ale věřím, že už i zde si některé ty prvky právě mohu do výchovy zařadit anebo vzpomenout na ně. Každopádně prosím, abyste nasdílela prezentaci, přeju vám hodně úspěchů, nejen rodinných, ale i těch pracovních a publikačních a krásný večer všem, přínosný webinář zajisté bude. Děkuji, že jste si udělala čas. Obsah webináře. A na co bychom se dneska měli zaměřit? A já bych hovořila o současném pojetí hry, vlastně jak je na tu hru nahlíženo, to je ta svobodná přirozená hra a trošku vlastně z čeho vychází. A podíváme se na znaky a na vlastnosti hry, a které vlastně tu hru dělají tou hrou. A co je taková stěžejní část, tak s čím hra souvisí, s vztah hry a motivace a právě učení, o které nám vlastně v tom předškolní nebo školní vzdělávání jde. A potom taky, jak je ta hra zařazená ve vzdělávacím systému. Já na úvod bych vás poprosila, nebo takhle spolu si to potom projdeme, abyste se podívali tady na tyhle možnosti a až i a zkusili si sami říct, které činnosti tady z těchto uvedených považujete za hry a proč? A můžete klidně v průběhu toho, co se tomu budeme věnovat, psát do chatu nebo i dál. A potom se k tomu ještě vrátíme, budeme o tom hovořit. A jinak možná jsem ještě na úvod mohla říct, že pokud byste potřebovali nějakou technickou podporu, tak určitě na ní třeba nebudu reagovat já, ale právě tady ti odborníci. A takže pokud byste psali do chatu technickou podporu, tak že vám v tuto chvíli vlastně budu spíše reagovat tady na ty obsahové věci. Tak, a které činnosti teda považujete za hry a proč? A já bych vám je přečetla, někdo možná radši posloucháte, než třeba se čtete sami, a tak zkusme si je projít. Děti si mají představit, že jsou básníky a mají vytvořit rýmy ke slovu. Stojí brána, sedí na ní. Jeníčku, jeníčku, máš červenou. Za B. Dítě běhá venku z jedné kaluže do druhé, dupe, cáká, voda stříká všude kolem. Dítě malým klacíkem míchá vodu v kaluži a vybírá rukama kamínky. Zase si zkuste říct, jestli je tohle podle vás hra a proč. Další zase možnost, anebo činnost. Děti vytvoří dva hady, zástupy. Učitel první dvojici, tedy z každého zástupu prvnímu dítěti, zadá společnou otázku, například kolik je 4×8. To dítě, které rychleji odpoví, vyhrává dílčí bod svému družstvu. Na řadu přichází druhá dvojice, další dvojice, další dvojice a vítězí potom ten zástup, který pozbírá více bodů za celou tu dobu, než se vystřídají všechny děti. Potom je za D. Dívka v chemické laboratoři míchá dohromady dvě chemické látky. Je tohle podle vás hra? Proč ano, proč ne? Jak to vnímáte? Další za E. Dítě staví z lega velký dům, k němu garáž a příjezdovou cestu. Je tohle hra? Za F. Chlapec se učí anglická slovíčka. Potom další za G. Děti si hrají v rodinném domě na schovávanou. H. Chlapec a dívka hrají člověče nezlob se. Dívka zahraje tah, vyhodí chlapcovu figurku, chlapec se rozhoří a smete všechny figurky ze stolu. A za I. Parta přátel se setká u hry aktivity. Petr s nadšením pantomimicky předvádí profesi instalatéra. Marie a Pavel profesi hádají. Zde na SMS. Perfektní. Já vidím, že už píšete do toho chatu, že je tady jedna odpověď za druhou. Někdy píšete písmenka, někdy i dáváte ty důvody. Já bych vás teďka ještě nechala chvíli psát, budu povídat dál a za chvilku se vlastně tady k tomuhle
vrátíme. Jakási cesta k současnému pojetí hry. O hře se různá pojednání objevují v různých dílech už od dob antických myslitelů, kdy hovořili o různých třeba aspektech hry, ale taková jakoby ucelená pojednání nebo teorie vznikají až v polovině 19. století v souvislosti se vznikem evoluční teorie, kdy začala být snaha objasnit příčiny a význam hry, tedy proč si děti hrají, a často to bylo dáváno do kontextu s tím, že si hrají vlastně i mláďata jiných živočichů. Těch teorií vznikla spousta. To určitě, pokud vás to zajímalo, tak se o nich můžete dočíst v různých publikacích. A já bych tady dnes zmínila teorii Karla Grosse, teorii nacvičování dovedností, který vlastně zase taky vycházel z té evoluční teorie a z toho pojetí, že silnější přežije. A tudíž říkal, že dítě, stejně jako i ostatní mláďata, si hrají proto, protože potřebují nacvičit a procvičit dovednosti, které budou potřebovat pro život a pro vlastně přežití. Přežití, když je teda asi u jiných živočichů, než třeba přímo u člověka v dnešní době. Takže tahle teorie je taková jakoby prosazovaná a oproti tomu ty jiné teorie byly často třeba vyvráceny z důvodu nějakého jednostranného pohledu na tu hru a na ten význam nebo na ty příčiny. Takže postupně jsme došli k tomu, že hra je úzce spjatá právě s vývojem osobnosti člověka a tedy, že je jednou ze základních vývojových potřeb. A mou prezentaci budou provázet různé citáty a vždycky tam budete mít odkaz potom na zdroje, takže postupně potom se můžete na to podívat. Tohle je zrovna citát paní psycholožky Krejčířové. A vlastně pro mě to, nebo tady ty odkazy jsou pro vás buď na ty nějaké použité zdroje, nebo potom i doporučené, že těch informací je hodně, takže ať si to potom třeba i můžete dohledat nebo se dál inspirovat. Tak, toto je, co se týká vlastně té hry a nějakého vývoje, co jsem chtěla zmínit. A celkově druhů her a nějakých typologií a členění je opravdu spoustu. A v souvislosti s tím, o čem budeme dneska povídat, by nás možná mohlo zajímat právě rozdělení na to, že jsou hry, které jsou motivované právě těmi potřebami vývoje a plní funkci učení. Jsou to vlastně takové hry, kdy my chceme a máme možnost potom tu činnost realizovat a že vlastně ta motivace k tomu, že chceme tu činnost dělat, má právě základ v vývojových potřebách. Zasahuje do našich nějakých jakoby dispozic, do našich talentů a vlastně vede k nějaké seberealizaci. Je to o tvořivém rozvíjení vloh dítěte. A ta druhá skupinka, to jsou potom hry, které s učením přímo nesouvisejí. A to je o tom, že dítě si skrze hru může řešit nějaké vnitřní konflikty. Dochází potom v té hře k nějakému nahranému uspokojení, odreagování. Hovoří o tom třeba Freud. A co zatím je, ty motivy, které jsou zatím i ty typy her, tak to už, ty už jsou jakoby různě individuální. Takže my dneska budeme hovořit tady o té první skupině, o těch hrách, které plní funkci učení. A právě jak ta hra s učením a s tou motivací souvisí. Co je hra? Jaké jsou její znaky a vlastnosti? Ono definovat hru není, jakoby, nebo ty definice hry nejsou jednotné. Existuje stovky definic her různých odborníků, různých autorů, které souvisí s tím, jak oni konkrétně se na tu hru dívají, jak ji pojímají. Dokonce někteří odborníci uvádějí, že hru definovat nelze, že ji můžeme nějak popsat, ale že nějakou jednotnou definici uvést nejde. A proto se často snažíme popisovat hru skrze právě nějaké její charakteristiky. A tyto já bych vám teď ráda představila. Je to spontánnost. Spontánnost je vlastně přirozené aktivní jednání, které vychází z naší vnitřní motivace. Ve hře my si volíme, to dítě si volí vlastní cíle. Volí si, s kým si bude hrát. Jak si bude hrát, s čím si bude hrát, kdy si bude hrát, vlastně volí ty podmínky pro tu hru. Hra, přirozená hra, svobodná, hra je nenucená, je dobrovolná. A tady ta spontánnost se hodně právě projevuje ve volné hře dětí, tak jak my ji známe třeba z mateřských škol nebo běžně z rodin. Pocit svobody jako další znak hry je vůbec to nejdůležitější, co hru dělá hrou.
My si ve hře sami volíme, nebo my si hru sami volíme, sami si řídíme a rozhodujeme vlastně o jejím průběhu i o tom chování. Já mluvím teď v možném čísle, že se to netýká jenom toho dítěte, ale vlastně to souvisí s celým životem, že si nehraje pouze to dítě, ale i dítěti školního věku, dospělí, hrajeme si víceméně celý život. Hra je vyjádřením svobody. A ve hře děláme jenom to, co sami chceme. A můžeme říct, že hra je takovou nejdemokratičtější činností vůbec. Není nucení, nemusíme ve hře dělat to, co u nás chce někdo jiný, nemusíme se účastnit cizí hry ani respektovat cizí pravidla, pokud my sami je nebudeme považovat za smysluplná, pokud si je nějak nezvnitřníme a pokud je nepřijmeme za své. Pocit svobody se taky projevuje v tom, že tu hru můžeme kdykoliv přerušit, opustit, anebo ukončit. A to je to, co je na té hře cenné a co ji odlišuje od reality. Ta hra je v tomto smyslu bezpečná, protože my si tam můžeme vlastně vyzkoušet cokoliv, co v té realitě třeba není možné. A pokud my bychom byli třeba nuceni dělat nějakou činnost, hrát nějakou hru, tak bychom se potom možná necítili ani jako hráči, ale byli bychom, dejme tomu, nějakými oběťmi nebo někým, kdo prostě není tam, kde by být chtěl. S pocitem svobody, s tou spontánností souvisí smysluplnost. A to je to, že každá hra má cíl. Ten cíl nemusí být nějak zjevný, třeba pro toho, kdo se na tu hru dívá zvnějšku, ale pro toho, kdo si hraje, tak ten cíl tam je. Možná si ho nemusíme úplně uvědomovat, ale ten cíl je v takové podobě nějakého vnitřního smyslu, pro kterou my tu činnost děláme. Ale přitom nejde o ten cíl v té hře. Příklad, když stavíme Lego, nejde nám o ten cíl postavit přímo ten dům, ale jde nám o tu cestu. My určitě nebudeme chtít, aby před nás někdo postavil ten hotový domeček legový. My chceme si ho sami postavit. A to je ten náš nějaký jakoby smysl, který hrajeme jakoby s vidinou nějakého cíle, ale ten smysl je vlastně ten proces, ta cesta samotná. I z tohoto důvodu si často právě volíme možná obtížnější tu cestu k cíli, než nějakou úplně nejjednodušší. A to souvisí s tím, co už jsem říkala, že se nemusíme vlastně bát o výsledky, protože to není ta realita. My jsme tam v tom bezpečném prostředí a z tohoto pohledu, že se nemusíme bát o výsledky, hru můžeme chápat jako ideální stav mysli. Já už jsem zmínila trochu ta pravidla v souvislosti s pocitem svobody. A ta bychom mohli nazvat zase, že každá hra má určitá pravidla. A nemusí to být ta zvnějšku zase daná, jak má Člověče nezlob se nebo různé třeba stolní hry, jiné hry kolektivní. A jsou to ta pravidla, která si my v té hře stanovujeme sami. Jsou ta duševní pravidla. Vlastně každé dítě, když si hraje, tak si tam stanovuje nějaká pravidla, oni se v průběhu hry mohou měnit, mohou se různě vytvářet a to jejich dodržování vyžaduje vědomé úsilí. To znamená, příklad, zrovna když třeba stavím to Lego, tak já tam mám svoje pravidla. Chci postavit tady ten dům, ale musí být takhle vysoký, ty kostičky musí být z téhle strany, nemůžu být z téhle strany, má být takhle barevný. V průběhu se to může třeba měnit, může mi ta stavba se rozrůstat, že tam hodně dochází k využívání tvořivosti. Ta cesta prostě může být různorodá. A pokud já dodržuji v rámci té hry nějaká pravidla, což je třeba příkladem i toho Člověče nezlob se, kdy sice mi přichází ta pravidla zvnějšku, ale já tu hru já konkrétní hru chci hrát, takže je přijímám za své ta pravidla a soutužuji se s nimi. A je to o vědomém úsilí potom je dodržovat, že zvládnu to, když mi ta kamarádka vyhodí tu figurku, tak vlastně je to takové cvičení sebeovládání. A na to i odborníci poukazují, že jeden třeba z nejvýznamnějších smyslů té hry je právě tady to nacvičování sebeovládání, které potom třeba vede k sebekáru. A s hrou určitě souvisí zaujetí.
My známe takový ten, co se dnes používá často pojem flow, a to je přesně o tom, že dítě je tou hrou tak zaujaté, že nevnímá vůbec okolí, nevnímá, co vy mu říkáte, je takové duchem nepřítomné, často na něho mluvíme, ona možná něco odkýve, ale potom vůbec neví, o čem jsme mluvili, je těžké ho z té hry vytrhnout, nějak ho z toho dostat. My v mateřské škole používáme potom samozřejmě různé pomůcky, zvonečky a určitě máte spoustu takový jako pomůcek, jak to dítě dostat právě z toho potom zaujetí, v případě, že potřebujete dělat něco dalšího, ale to zaujetí je právě to moc cenné, to, co, kdy to dítě se ponořuje samo do sebe, ponořuje se do té hry a v tu chvíli začíná ten silný proces učení. A pokud je to dítě zaujaté, to my bychom si možná mohli říct, v tuto chvíli nechme ho co nejdýl, ať prostě to ať je ponořené, ať se té vlastně své činnosti věnuje. A s tím zaujetím i souvisí a s tím vnímáním uzavřenost a ohraničenost té hry. Takový čas uvnitř a vně. Ten čas uvnitř, který souvisí přímo s tou hrou a právě to, co je kolem. U menších dětí se stává dokonce to, že zapomenou nějaké své primární potřeby a stávají se různé nehody, protože jsou do té hry právě tak ponořené. A se zaujetím potom souvisí vážnost. A je to o tom, že fiktivní situaci, která v té hře probíhá, my vnímáme jako skutečnou. I když i to nejmenší dítě už odlišuje fikci od reality a řekne vám, maminko, paní učitelko, to je jenom jako, však je to hra, to není doopravdy, ale přesto tu hru bere vážně. A to právě souvisí s tím, že si tam může všechno jakoby bezpečně vyzkoušet a že se necítí být ohrožené. A experimentuje a proto i v té hře hodně experimentujeme. A je to takový ten znak a ten význam té hry takový, že i my v dospělosti často utíkáme do světa her, do světa fantazie, právě bereme vážně, protože nás baví to, že odcházíme mimo tu realitu. Fantazie, ve hře můžeme všechno si můžeme vyzkoušet, můžeme být kýmkoliv, čímkoliv, ve hře můžeme tvořit. Někteří odborníci poukazují na to, že některé hry, které jsou hodně jakoby dané z nějšku pravidly, může to být právě různé třeba kolektivní sportovní hry, takže nejsou takovými opravdovými svobodnými hrami, protože tam té tvořivosti je málo, že nemůže být ten proces natolik jako tvořivý a posouvat se. Že děti, které vyrůstají ve svobodě, tak si tady ty kolektivní hry z pravidly třeba vybírají méně, protože je vlastně z tohoto hlediska té tvořivosti neuspokojí. A to je zase na dlouhé určitě povídání, na dlouhou diskuzi. K hrám, které nás baví, které nás zajímají, tak se rádi vracíme, nebo které nás uspokojují. A s hrou určitě souvisí i radost a uspokojení. A v tom smyslu, že se v té hře odráží pozitivní emoce, které odráží právě to naše prožívání. Ale ne vždy musí být tady ta radost a uspokojení doprovázena nějakým smíchem. My máme někdy pocit, že když to dítě jako nesměje, tak si asi nehraje, je to pro něj práce, či jak to říct. Ale právě to, co jsem říkala už s tou smysluplností, že my si tam vybíráme často takovou těžkou, náročnou cestu dosažení toho vlastního cíle, tak můžeme být někdy jakoby zaujatí, můžeme si třeba mračit. Ale to neznamená, že s tím nemáme jako radost a že nejsme uspokojení. Co potom je důležité pro hru a aby mohla hra vůbec být hrou, tak nemůže být realizována nebo probíhat v prostředí, které je plné strachu, třeba z neúspěchu, nebo je to takové prostředí plné stresu. Že to souvisí s tím, co už jsem doposud říkala. Protože ve stresu mozek funguje jinak. Ve stresu vlastně mozek reaguje na nebezpečí, je stopován, dejme tomu nějaký proces učení a my reagujeme jenom na ten vlastně strach. Útěk, únik a podobně. A ten proces učení je utlumen. Tady, jak funguje vlastně mozek, o tom bychom mohli se dočíst v různých jakoby, publikacích profesora Koukolíka nebo pana doktora Stránského, hezky velice na těch různých webech a přednáškách o mozku hovoří paní doktorka Nováčková.
Takže to je taková, taková krátká odbočka. A v té hře je právě to nestresované prostředí zajištěno tím, že jde právě o tu cestu a ne o ten výsledek. Neprimárně o ten výsledek. A pozorný stav mysli je vlastně ideální stav, který rozvíjí tvořivost a učení. Proto ta hra je efektivní, nejefektivnější prostředek učení a tudíž i vzdělávání. Hra potom už se souvisí s vnitřní motivací v tom smyslu, že přirozená hra, svobodná hra je právě vnitřně motivovaná, vychází z nás samotných, zevnitř. A souvisí a s mentální, ale souvisí, o té motivaci budeme za chvilku ještě hovořit, a hra souvisí s mentálním postojem k činnosti. V tom smyslu, že když vidíme dvě děti si hrát třeba stejnou hru a měli bychom pocit, že si nějak obehrají nebo že k ní obě dvě ty děti přistupují stejně, tak to k tomu nemusí být. Já jsem tady využila ten příklad s tím legem. Tak my vidíme dvě děti spolu stavět třeba nějaký domek a máme pocit, že si teda obě dvě hrají. Ale to jedno dítě tam může mít všechny tyhle znaky. Samo si to vybralo, samo si to tvoří podle sebe, dává mu to smysl, chce si ještě hrát, je plně zaujaté, jde mu tam ta tvořivost, tohle všechno. Ale to druhé dítě, tím třeba mohlo začít, ale potom vlastně dochází k tomu, že ono už si hrát nechce, chce z té hry vystoupit. Ale přichází máma, přichází paní učitelka nebo někdo, kdo vlastně říká, ne, teď z nějakého důvodu je potřeba, aby třeba tuhle hru si dohrál, pomoct bratříčkovi doskládat ten hrát, protože je potřeba to dokončit, což je samozřejmě v pořádku dokončovat činnosti, ale až potom budeme moct dělat to, co chceš teď ty. Takže to dítě se dostává do situace, kdy ta konkrétní hra už není nějakým jako jeho cílem, tou cestou k tomu cíli, ale stává se prostředkem, protože on tohle musí udělat, aby mohl dělat něco dalšího, co on považuje v tu chvíli za pro něho zajímavější. A takže potom možná to bude vypadat tak, že ten domeček opravdu staví rychle, nebo tam něco zapomene, tam něco odsune, už aby to bylo. A tím chci říct, že potom, když vidíme vlastně dvě děti dělat tu též činnost, tak to souvisí s tím, jak ono samotné k té činnosti přistupuje. Nejen vlastně to, jak my to vidíme. A já bych teďka se právě vás znovu zeptala, které z těchto vlastností a znaků mají ty činnosti, které vy jste uváděli jako hry. Tady u těch variant. Já se podívám na chat a zkusím se tady probrat tím, těmi technickými problémy a dostat se k tomu, co jste uváděli. Vnímám, že všechny hra jsou skoro všechny nabídky. Domnívám se, že všechny nabídky mohou být brány jako hra, perfektní. Za mě mohou být všechno hry, ale jde o různé druhy her. Hra je vše zmíněné, kromě učení slovíček, není zde popsána hra. Téměř vše svým způsobem, ale není to hra volná a spontánní. Já jsem tady viděla ještě nějaké konkrétní možnosti. Možnosti GHI. Hra není řízená učitelem, vše je hra, záleží na pohledu dětí. A někteří tady vypisujete konkrétně B, C, E, G, I, A, B, E, G, I. Hrou můžou být všechny, B, E, G. Takže tady možnosti jsou různé z toho vašeho úhlu pohledu. A já bych teda to zkusila zhrnout. My tady těm činnostem a tady tomu povídání se třeba se studenty věnujeme dlouho, poměrně třeba ten čas klidně, který vlastně máme tady dnes na celé to povídání. A kdybychom se na to podívali z toho, co třeba i vy jste psali a z toho, co jakoby tak vždycky diskutujeme, tak děti si mají, a hlavně z pohledu těch znaků a vlastností, děti si mají představit, že jsou básníky a vytvořit rýmy ke slovu. A kdybychom se podívali na ty jednotlivé znaky a vlastnosti, které to má a nemá, tak tady určitě nám odpadá nějaká spontánnost.
protože si toto dítě samo nevybírá, někdo s tím jako za ním přichází. A teď je to přesně o tom, co jste tam psali, jaký pohled to dítě na to má. Jestli je to něco, co sice přichází zvnějšku, ale mně to dává smysl, ta smysluplnost je tam velice důležitá, mně to dává smysl a tudíž vlastně na tuto hru přistupuju, stejně tak, jak třeba na to člověče nezlobce, na ta pravidla, a tudíž se ji účastním a nějak to zařadím do těch svých hodnot a toho, co chci dělat a co mi dává smysl. V tu chvíli tady tohle realizuju a může to pro mě být hra. A pro dítě, pro které to smysl třeba nemá, protože v tu chvíli chce dělat něco jiného, nebo ho zrovna rýmy jemu nesedí, nebo by tam mohl mít stres nějaký z toho výsledku, jestli to zvládne ten rým vytvořit, tak pro něho už to hra být tady z hlediska těchto znaků nemusí. Není to ta hra spontánní, ta zvnitřnělá nebo ta vnitřní. A pokud my toto necháme volně jako činnost, kterou třeba věřím, že děláte, nebo mnozí děláte v mateřské škole, na základní škole, jen tak, jako nějaké procvičování třeba rýmu nebo jako nějakou zajímavost, tak je zase něco jiného, než když už si to dám jako test za jedničku nebo za nějaké razítko nebo za bonbon ve školce, kdo to zvládne, protože to se děje. Tak zase už to nabývá nějakých dalších jiných dimenzí a rozměrů, o kterých budeme hovořit, než o tom, že by to byla teda přirozená nějaká svobodná hra dítěte. Bčko, dítě běhá venku z jedné kaluže do druhé, do pecáka. Tady bych asi řekla, že toto nějak zvnějšku nenamotivujeme, že to je taková ta ryze čistá, spontánní hra. Prosím vás, pokud byste se mnou souhlasili, nesouhlasili, klidně zase pište do chatu. Já se k tomu buď dostanu v průběhu, anebo bych ty odpovědi potom nechala i na závěr. Vlastně po celém tom kontextu toho povídání. Takže tady si myslím toho Bčka, že to je jednoznačně taková ta čistá hra. Cčko je podobně jako to A. Příklad, kdy by to dítě mohlo vlastně být v tom stresujícím prostředí. Často ty hry, které se realizují na základní nebo i třeba v mateřské škole, bývají ty didaktické hry. My máme tam ten dobrý cíl, že se snažíme to těm dětem zpříjemnit, aby si jako se učili hrou, aby je to bavilo. Spoustu dětí to baví. Když se bavíme s dětma, nebo i když povídáme s dospělými a vzpomínáme vlastně na ta dětská léta, školní léta, tak spoustu dětí vám řekne, to bylo skvělé, já jsem to miloval. Tady tohle, já jsem se v tom vyžíval, to byla nejlepší hodina matematiky, která mě mohla potkat. My jsme závodili, soutěžili, my jsme jakoby trénovali na rychlost. A to jsou ty děti, které, když to přichází z mníšku, tak jim to vybuhuje. A je to pro mě hra, protože je zvnitřněla. Ale spoustu dětí vám řekne, já jsem to nenáviděla. Já jsem se cítila hloupě, hrozně, já jsem nikdy nebyl schopný tohle vypočítat, já jsem byl v takovém stresu, já jsem přemýšlela, co bude. A pokud je to ještě motivované tím, že ten nejrychlejší dostane jedničku automaticky, ten další se bude muset napsat písemku a podobně, nebo už to zase dostává jakoby jiné rozměry, než to, co bychom chtěli si říct, že to je ta hra. Dívka v chemické laboratoři, tak to je o tom, že pokud já to budu vnímat, že mě to baví, že tohle dělat chci, zase tam respektuju nějaká pravidla, která jsou třeba zrovna si v chemické laboratoři dána zvnějšku, ale já je určitě respektuju, protože tam předpokládám, nechci nějak jako vybuchnout. Tak to pro mě hra být může. Ve chvíli, kdy je to zase nějaká hodina, ve škole pro dítě, pro kterého ta chemie mu nedává smysl, nerozumí tomu a je nastaveno v tu chvíli třeba nějak jinak, tak to pro něho může být úplně jakoby jiné, než to, aby to vnímalo jako hru. A dítě staví z lega, tak o tom jsme se už bavili. Tady bychom to mohli chápat asi jako čistou hru. A pokud to teda nebude to dítě, o kterém jsme hovořili předtím, ty dvě děti spolu s legovým domečkem. Chlapec učí anglická slovíčka. Někdo jste tam psali, že všechno je hra kromě tohoto. A tady by zase někdo mohl říct, že záleží třeba na formě, jakou se učíme. Že pokud se to dítě učí tím, že si nevím, skládá nějaké texty nebo si říká,
říká nějaké slovíčka, obrázky, používá nějaké inovativní metody, takže to hra je, ale pokud si třeba vezme ten sešit a vyfluje se to, takže to hra není. Ale tady asi úplně nemusí nutně záviset, nebo záleží na té formě, ale spíše na tom, jak se to dítě tvoří samo. Protože úplně stejně, i když učitel přijde s nějakýma bezva obrázkama nebo nějakou výbornou aplikací, tak to pro to dítě vůbec nemusí být hra. Ale je to možná o tom, jak ono samo si to třeba tvoří, pokud by se tu angličtinu učilo, jestli ono se samo k tomu něco dokresluje nebo jakýmkoliv způsobem si využívá nějaké technické pomůcky k tomu, aby se to angličtinu naučilo. Děti hrají v rodinném domě na schovávanou, tak tam bych zase asi viděla to jako čistou hru, tam přemýšlím, jak by to šlo nějak ovlivnit, abychom si mohli říct, že tam některý z těch znaků absentuje. Člověče, nezlob se, je asi hra do té doby, než se chlapec rozluží a smetá figurky ze stolu, protože v tu chvíli dochází právě k tomu, co jsme si říkali s těmi pravidly, že vlastně ta pravidla nerespektuje, že nedokáže jakoby ovládnout sám sebe a že v té hře nechce pokračovat. A tudíž vlastně z té hry odchází. A já jsem si teďka ještě vzpomněla s těmi pravidly na takový příklad, který jsem možná chtěla uvést. A to je to, co jsem viděla nedávno v mateřské škole. Skupinka dětí si hrála na kočičky. Mňoukali tam a měli postavený domeček, bylo tam okýnko, kudy má kočičky chodili dovnitř, dveřma nemohli chodit, protože tam chodili jenom lidé, tak toto je nastavené v té skupince jako pravidla, potom tam měl nějaké překážky, kudy má přesně ty kočičky chodí a tak to si hráli. A přišel chlapec a začal tam štěkat jim před tím domečkem. A vlastně tam se dostáváme do těch pravidel v tom smyslu, že jednak jakoby došlo tam k tomu, že ty kočičky toho pejska nepřijali, nezapojili ho do hry, nějak se tomu nepřizpůsobili, že by na sebe začali vrčet nebo se tam honit, jako kočka se psem, ale jako dali mu jednoznačně najevo, že pejsek tady ne a pokud chceš být pejsek, tak odcházíš a my tě tady nechceme. Takže to je to, že nepřijali ta pravidla nějaká, která přišla třeba jako poput zvenčí a kdyby tam přišel někdo a začal jim je nutit, tak možná by ta hra třeba celá skončila, protože by ty děti už v tom být nechtěli. A stejně tak z pohledu toho chlapce, který tam přišel, tak buď mohl začít být taky kočička a přijet se k těm dětem, anebo si teda řekl, ne, takhle já to nechci a odchází, zůstává pejskem a hledá nějakou další svou cestu pro hru, buď samostatnou, třeba s nějakou jinou skupinkou dětí. Takže toto je vlastně stejný příklad, kdyby toho chlapce třeba někdo nutil, stejně tak, jak tady v tom člověče nezlob se, aby v tom zůstal, tak by mu v tom dobře nebylo, nemělo by to tady ty znaky, které jsme si uváděli. Podobně to i asi všichni, kromě Zdeny, považují tuhle aktivitu za hru. Zdena SMS-kuje, takže ta je vně. A v tu chvíli to není něco, co ona by vnitřně jakoby potřebovala dělat, že ona z té hry vystupuje. A zase otázka na vás, zamyšlení k tomu, abyste mohli třeba přidat i do chatu, nebo jsme se o tom mohli bavit, tak které z těchto vlastností a znaků mají obecně hry v mateřské škole? Které tyhle znaky mají hry, které využíváme v základní škole, v kroužcích, na táborech? Vlastně kdekoliv, kde je ta hra přítomná. Zkuste si sami popřemýšlet, nebo jak vy sami s tou hrou pracujete. A tady se mi moc líbí citát profesora Greye, amerického, máte tam na něho i odkazy, který se zabývá právě jakoby vývojem hry a i z pohledu té evoluční teorie a má spoustu zajímavých jako prací, tak říká, že učení se stalo prací, kterou dělat nechceme, ale musíme a hra, která je tím, co dělat chceme, tak nemá příliš vysokou hodnotu. Mně se tohle hodně líbí a hodně se mi to dotýká.
A ještě mi to evokuje vztah mezi pojmy hra učení a práce, protože bývá často v publikacích nebo i ve slovnících uváděno, že hra je činností specifickou, že odlišná od učení a od práce. Což určitě z určitého úhlu pohledu je pravda, ale já bych tam spíš chtěla hledat ty spojitosti hry, učení a práce. A práce ve smyslu, dejme tomu toho třeba zaměstnání i co děláme v dospělosti. A to z toho pohledu, že pokud nějaká činnost, my tam máme teď na té činnosti tu nálepku, hra, můžeme si to nazvat jakkoliv. Já vždycky říkám, že samozřejmě v pedagogice nebo ve vědě jsou ty pojmy velice důležité, ale že se díváme vlastně, co za tím pojmem je, protože my někdy tím pojmem, my se bavíme v pojmech, ale možná tím každý myslíme něco jiného, takže je důležité si objasnit a vysvětlit, co tím pojmem vnímáme. Takže tu hru vnímám teď jako z hlediska těch znaků, co jsme si vymezili. A pokud já vlastně budu dělat činnost, kterou budu mít pod tady těmito znaky a vlastnostmi, bude to teda pro mě hrou, je to nějaká forma učení, tak vlastně i to učení je pro mě hrou. A potom i ta práce v té dospělosti pro mě může být hrou. A to je to, co je pro mě cenné. A co si myslím, že ta dnešní doba právě umožňuje, aby vlastně všechny ty činnosti, i ta práce třeba pro nás v tom životě, mohla mít tyhle znaky, aby vlastně jsme se sebe realizovali, abychom se skrze to učili a bylo nám dobře. Zase jsou různí jiní odborníci nebo osobnosti, které se zabývají to oblasti práce a kteří právě říkají, proč nás práce nebaví a hledají ty nějaké východiska nebo právě ty příčiny v té hře, jestli nám bylo umožněno jako dětem si hrát, svobodně hrát, či nikoliv. A s čím hra souvisí? Že dostáváme se postupně k motivaci a k tomu učení. Já už jsem říkala, že existuje celá řada definic právě pojmu hra. A stejně tak existuje celá řada definic motivace a učení. Já jsem si pro ty naše potřeby půjčila definice, respektive tady to nemám ve formě definice, ale nějakých parafrází, z psychologie pro učitele, profesora Mareše a Čápa, že motivace je hnací síla v životě člověka a ovlivňuje náš postoj k činnostem a ovlivňuje ho vlastně v tom směru buď pozitivním, že nás žene k tomu a podněcuje, abychom nějakou činnost realizovali, a nebo naopak nás může v nějaké činnosti tlumit. A učení je takový ten proces poznávání, získávání vědomostí, dovedností a vlastně získávání zkušeností. A to po celý život. Je to o tom utváření jedince v průběhu života. Jsou i užší definice nebo nějaké vymezení pojmu učení a tady ho bereme teda z toho širokého úhlu pohledu. Profesor Matějčík říká, že hra je jedním ze sporníků, které spojí vývojová období v jeden celek, takže ta hra nás vlastně provází celou dobu, celý život. Teď si vlastně poukážeme na motivaci a jak s hrou souvisí. Takové nejčastější členění motivace, které my známe, které i běžně v praktickém životě používáme, je členění motivace na vnitřní a vnější. Jsou to takové nějaké dva póly, které my tak vnímáme. Tohle je zevnitř země a to je zvnějšku. Tohle mi někdo udává a zadává. Co se týká vnitřní motivace, tak vnitřní motivace je bezprostřední a není prostředkem dosažení jiného cíle, což vlastně znamená, že já nějakou tu činnost, tu hru dělám pro ní samu. Já chci to Lego skládat, protože mě to baví, protože tam mám ty svoje cíle a nepřemýšlím, nedělám to z nějakého jiného důvodu. Já teď u nás třeba doma, u těch mých chlapců, teď jedou dinosauři, takže oni se o ty dinosaury zajímají, protože chtějí, protože je to zajímá, protože chtějí vědět co nejvíc vlastně těch dinosaurek. Je to z toho jejich vnitřního popudu a všechno vlastně si k tomu jakoby zjišťují, chtějí různé knihy a podobně. A vnitřní motivace vychází z toho, že je to nějaká potřeba rozvíjet vrozené vlohy, je to vývojová potřeba, vychází z vnitřních hodnot, vede k nějaké seberealizaci, k sebeuskutečnění.
A pokud já něco dělám z vnitřní motivace, tak si to řídím sám a nepotřebuju vlastně, aby mě někdo kontroloval. Pokud ty moje děti si chtějí něco zjišťovat a číst si o dinosaurech, respektive prohlížet obrázky a doptávat se na to, nebo si potom hrajou nějakou hru vlastně s těmi dinosaury, nebo děti v mateřské škole, už třeba starší, nebo na základní škole, které dokážou už jakoby čerpat sami z více zdrojů a třeba chtějí vytvořit nějaký jako projekt zrovna toto téma dinosaurů, když jsem to zmínila, tak oni nepotřebují, aby vy jste za nimi chodili a říkali jim a ještě toto, a ještě toto, a ještě toto, protože oni chtějí sami. A oni si ten projekt udělají tak, jak oni potřebují a oni budou do všech těch možných jako zdrojů a budou hledat, protože to vychází z nich samých a protože se o to zajímají. Za dinosaury si samozřejmě můžete dosadit úplně jakékoliv téma. A nepotřebují tu kontrolu zvnějšku. Stejně tak, když bych to posunula k nám, k dospělým, tak pokud vy dostanete za úkol v práci udělat nějaký projekt, tak pokud, nebo si s ním sami dokonce přijdete, to je ta vnitřní motivace, že přijdete za vedoucí učitelkou nebo za ředitelkou, za ředitelem a řeknete, já bych chtěl dát tenhle projekt, pro mě to dává veliký smysl, já chci s těma dětma dělat toto, zjišťoval jsem se to spoustu věcí. Prosím, můžu, potřebuji se na to zaměřit, potřebuji nějaké podmínky, podporu a třeba to schválení vlastně získáváme, tak nebo sami si děláte nějaký vlastně projekt s těma dětmi, s kterým přijdete, tak vy proto uděláte maximum, překonáte řadu překážek, jenom prostě proto, abyste to mohli uskutečnit, protože to vám dává smysl, aby to dělat chcete. Vedle toho je vlastně ta vnější motivace, která je zprostředkovaná a probíhá pod určitým tlakem v té vnější situaci. Ten tlak může být různě silný. A je to to, že já tu činnost dělám prostě proto, aby za to něco bylo, nebo aby za to něco nebylo. Když si vezmu příklad s těmi dinosaury, tak je to o tom, že já teda se musím teď něco naučit o těch dinosaurech, protože teď zrovna probíráme pravěk a protože z toho bude písemka, nebo protože budu zkoušený, nebo v mateřské škole pančelka bude mít radost, nebo dostanu hvězdičku, dostanu bombónek, něco dostanu. A pokud vlastně přichází ta motivace z vnějšku, tak ta motivace může být samozřejmě velice dobrá, podnětná, ale v tu chvíli pro toho člověka, pro to dítě to znamená vlastně si vyhodnotit, jestli pro něho smysluplná. A my tu vnější motivaci si vezmeme za svou v případě, že ji jako smysluplnou vnímáme. A ruku na srdce, malé děti ne všechno vnímají jako smysluplné, to, co my po nich třeba chceme, nebo to, co bychom si přáli, aby oni dělali, ale stejně tak jakoby i další věkové kategorie. No a potom my se ochylujeme k tomu, že ve jménu jejich dobra, protože my to předpokládám děláme s naším nejlepším vědomím a svědomím, tak chceme jim pomoci, chceme něco naučit a ono by to bylo teď pro tebe určitě dobré a nejlepší. A potom se dostáváme k metodám a vlastně odměn a trestů, odměny jako pozitivní, nějaká motivace, laskavá manipulace, tresty jako ten bič, jako ta negativní motivace nebo negativní nějaká manipulace. Takže od nějakých slabších forem hodná holčička a tohle dělá takový ten hodný chlapeček a podívej Petřiček, už to taky má a dám ti obrázek na nástěnku, budu mít radost, maminka bude mít radost. A jsou to samozřejmě věci, které běžně děláme a byť se to stokrát učím, tak dělám to taky. Jsou tam různé prostě stereotypy, které zatím máme, v čem sami jsme vyrostli, co nás ovlivňuje, je to o tréninku taky hodně, nebo o nějakém vnitřním nastavení, my to cítíme, ale je to to, co my potom prostě musíme využívat, aby ty děti dělali to, co my chceme. A oni to budou dělat do té doby, dokud trvá ta odměna nebo trest. Teď mi nedávno můj syneček řekl, maminko, až se nebudeš dívat, já si půjdu pro tu čokoládku. Takže je to přesně o tom, dokud se díváme, dokud tam nějaká odměna je, nebo na ní vysí ten Damoklův meč, tak my to budou dělat, potom ne. A to je to, co tady vidíme vlastně na vrchu, že my chceme, aby ty děti to měly jako chci. Chci to dělat, udělám to rád, mám to vevnitř, zvnitřnil jsem si to
A ne, že musím, protože z toho musím se to chci stává jako těžko. A my chceme, aby z toho musím vzniklo to chci. A o tom to bych mohla mluvit strašně dlouho. A zase, že to vnější řízení podléhá kontrole, že bych zase vzala ten příklad s tím projektem, tak pokud vám někdo řekne, udělej tenhle projekt a vám to vůbec nebude dávat smysl a nebudete ho chtít dělat a řeknete si, tak já musím, protože chodím do té práce a protože teda dobře, ale tak ať tak nějak jako to udělám, ať to je hotové a nebudete se tomu prostě věnovat tak detailně, jak něco, co pro vás prostě ten smysl má. Já bych vás tady možná jenom spíš odkázala zase třeba na paní doktorku Nováčku nebo na manžele psychologi Kopřivovi, kteří u nás vlastně o tom velice hezky hovoří, myslím, u nás jako v rámci toho našeho národního kontextu, ale spoustu dalších odborníků. Ale chtěla bych říct, že nic není černobílé. Nerada bych teď, aby jakoby vyznělo, že tohle je dobře a tohle je špatně a jenom takhle to je dobře a tohle už je jakoby zlé. A protože my víme, že děti a my taky nejsme vždycky ke všem činnostem vnitřně motivovaní, ale je to prostě o tom, nakolik my opravdu tu činnost budeme vnímat jako smysluplnou, nakolik si ji vnitřníme a nakolik ji budeme vnímat pro sebe nebo pro to okolí nebo obecně jako potřebnou a prospěšnou. Takže ta vnější motivace může být a určitě je s tím stimulem vhodným, dobrým, ale ten stimul musíme vnímat jako smysluplný, přínosný a potřebný. A vlastně ta cesta tady k tomu, abychom zařadili tu vnější motivaci mezi ty své vnitřní motivy, dejme tomu, tak o tom hovoří, nebo o tom je takzvaná internalizace, takový proces zvnitřňování, vnější motivace, proces, když se vnější motivace přibližuje motivaci vnitřní. A hovoří o ní takzvaná autodeterminační teorie motivace, tam máte ten pojem vlastně originální. Je to teorie motivace, která je nechci stará, spíše dlouho známá už, nebo dlouho na světě, od roku 85 vlastně amerických profesorů, kteří se tomu dlouhodobě věnují, udělali řadu výzkumů, různých analýz a už i analýz těch analýz, takže takový jako metaanalýz tady k využívání odměn a trestů a k tomu, jak vnější motivace na nás působí při učení, jak působí vnitřní motivace, co je efektivní, neefektivní. A vlastně vytvořili jakoby takovou teorii, kterou my si představíme. A pro nás je důležitá v souvislosti s hrou. A tahle teorie, my se můžeme potkat, nebo asi se častěji na různých přednáškách, třeba na internetu a od jiných kolegů, budete setkávat s pojmem teorie sebeurčení, protože to self-determination je vlastně sebeurčení. Asi v překladu, já jsem zvyklá používat ten horní pojem, který se asi používá možná více v těch odborných kruzích aktuálně. A sebeurčení je vlastně nějaké svobodné rozhodování o vlastním osudu, o vlastním životě. A je to něco, co my potřebujeme, co je nám jako člověku vlastní, co je důležité, co my potřebujeme, abychom jakby rostli, abychom se učili, abychom přežili. A tahle autodeterminační teorie vlastně představuje stupně, nakolik je to naše chování motivováno a určováno zvnějšku a nakolik je motivováno a určováno sebou samým, tedy jaký stupeň vlastně autonomie já připisuju svému vlastnímu chování. A ona, tahle teorie, vychází z toho, nebo z toho faktu, že člověku je vrozená potřeba zkoumat své okolí a tím se učit a rozvíjet. Že je to přirozené právě v tom procesu jako rozvoje člověka a vývoje člověka a že máme schopnost vybírat si z okolí takové podněty, které pro život potřebujeme a že máme tu schopnost řídit si svůj život. Že my tohle máme přirozeně dané. A tady můžeme potom hovořit o třech základních vrozených potřebách. Pardon. Které jsou vlastně ty, které vidíte, a to je potřeba autodeterminace nebo autonomie, potřeba sounáležitosti a potřeba osobní kompetentnosti. To znamená, že každý člověk potřebuje v životě to, že si může sám vybírat a řídit činnosti a dělat si to podle sebe.
než aby to přijal z míšku, než aby mu to někdo nařizoval, než aby na něho někdo tlačil a on se musel podvolit. To je to, co potřebujeme pro zdravý růst. Potřebujeme vztahy, potřebujeme tu sounáležitost, mezilidský kontakt a být jako součástí. Potřebujeme nějaký pocit bezpečí a jistoty, což hodně souvisí s tím, co, o čem se dneska hovoří, o takovém tom bezpodmínečném přijetí, bezpodmínečné nějaké akceptaci. Hovoří se o tom často v souvislosti s respektujícím přístupem ve výchově a v komunikaci třeba. A protože pokud se vnímáme, jakoby pokud se přijímáme takový, jak si jsme, tak je to právě to pro nás bezpečné prostředí, kde i můžeme být sami sebou. V souvislosti třeba s tím bezpodmínečným přijetím psychologové hovoří o takzvaných fasádách, kdy člověk, aby právě mohl patřit do skupiny a měl tu nějakou pozitivní třeba zpětnou vazbu a odezvu, byl vlastně milován, co my potřebujeme, tak že vlastně dělat cokoliv, aby se to stalo, to znamená, že může popřít sám sebe. A ve chvíli popíráme sami sebe, to, kým jsme, co nás zajímá a baví, tak v tu chvíli můžou přicházet různé psychické poruchy, až nějaké třeba psychiatrické. A zde jsou zase další témata, která s tím úzce souvisí. Já vždycky se posunu nebo nikam odejdu. Třetí vrozená potřeba je osobní kompetentnosti. A to jednak vlastně té, aby jsme ji tak aby vnímané a zároveň zachování té osobní kompetentnosti. To znamená, že pokud mám nastavené nějaké cíle, tak já vím, že je mohu dosáhnout. Že jich mohu dosáhnout. A zároveň, pokud jich dosáhnu, tak po vykonání těch cílů, po vykonání té činnosti, mám pocit, že jsem byl úspěšný, že jsem to zvládl. To je to, co potřebujeme. Moci si nastavit cíle, moci je dosáhnout a vidět a vlastně zvážit si to, že jsem byl, nebo vědět, dosáhnout té úspěšnosti. A tady bychom se mohli podívat na nějaký, dejme tomu, graf autodeterminační teorie. A takové schéma zvnitřňování právě motivace podle autodeterminační teorie. Tady vidíme takové jednotlivé stupně. Ta externí regulace, nebo tady ty dva vlevo, externí introjektovaná, představují takové kontrolované chování, motivované chování, jakoby od toho, kdy nás někdo kontroluje, až po to autonomní, což ty autonomní formy je právě ta identifikovaná, integrovaná, hned to vysvětlím. A vlastně až k té vnitřní motivaci a k té vnitřní regulaci, že si to řídím já sám. A tady to chování se liší, nebo tady ty jednotlivé stupně se liší obsahem i rozsahem toho, jak vlastně ta vnější motivace zvnitřňovaná, a nakolik já si s ní stotožním, vlastně s těmi podněty, a jaký stupeň té autonomie právě připisuju vlastnímu chování. A v souvislosti, nebo v kontextu právě tady s tou autodeterminační teorií, my můžeme charakterizovat i míru regulace, nebo míru jakoby řízení, právě činnosti dětí, herních činností dětí v mateřské škole, v základní škole, a od právě té vnější regulace až po tu vnitřní. Já vám teď, to jsou ty jednotlivé stupně vypsané, možná podrobněji byste to třeba našli v té mé publikaci nebo v těch odkazech na ty zdroje. A já vždycky k tomu říkám příklady. A já bych možná ty příklady raději přečetla, protože jak když povídám, tak já povídám dlouho. A tolik času si myslím, že nemáme. A aspoň potom třeba, pokud byste to četli, tak si na to vzpomenete. A ta externí motivace, to je ta, co byla úplně vlevo ten čtvereček, tak to je, nebo externí regulace, to je to, že když nám někdo zadává nějakou činnost, nebo paní člověka klidně nějakou tu hru, co chce s dětma dělat, tak vlastně ji zadává takovým způsobem, že to dítě vlastně nemá vůbec žádnou možnost tu hru ovlivnit, nějak si ji vybrat. A realizuje ji proto, aby jakoby neměl problémy. A nebo aby za to něco bylo. To znamená, že ten učitel většinou asi už je to v nějaké fázi, nechceš to dělat, tak je to takové to naše jako zoufalství. To tak to můžu nazvat, toho, že potřebujeme, aby to dítě nějak s náma spolupracovalo, tak se k tomu to vlastně uchýlíme.
nejen ve škole, doma, asi jako by vše různě. A je tam opravdu ta vidina odměny nebo strach z trestu. Takže příklad. Aďa dostal novou motorku a těší se, že si s ní bude v mateřské škole hrát. Paní učitelka mu ale motorku zakazuje, protože pravidlem je, že do mateřské školy hračky z domova nepatří. Všichni tomu rozumíme, proč samozřejmě nepatří, nebo proč je to složité. Paní učitelka dává Aďovi na hlavu čepičku zajíčka, jdou hrát divadlo o zvířátkách, o kterých včera četli pohádku. Aďovi se nechce. Zajíček se mu nelíbí, kouše ho z toho hlavu a myslí na motorku a na autodráhu, kde by se s ní proháněl. Otálí, nezapojuje se a bere si motorku. Paní učitelka se trochu zlobí a vede vlastně Aďu k tomu, aby šel tu činnost vlastně hrát, aby se zapojil do té besídky a říká, že například strach z trestu, pokud nepůjdeš, já ti tu motorku vezmu a nedám ti třeba celý den. Vrátím ti celý den, nebudeš si moci být, což je pro to dítě jakoby hodně náročné. Tady tahle představa, nebo pojď, budeme to dělat a něco za to bude, bude to ten bonbon, bude to za to odměněný. Takže to dítě jde, třeba na základě těch předchozích, nebo ty děti se k tomu jakoby přistoupí k tomu různě, některé děti k tomu přistoupí dobře, ale to jsme u těch dalších stupňů, o kterých budeme hovořit. Dobře pro nás, že to zvnitřní, ale tady tohle dítě, tenhle příklad, vlastně by šel dělat ten Aďa tu aktivitu proto, aby neměl problémy, protože o tu motorku vlastně nechce třeba přijít. A zase si vzpomínáte možná i třeba na své dětství, co všechno jste zažili, co už třeba dneska snad není a o těch příkladech by se mohli bavit dlouho. Klidně mi napište, zajímá mě to. Na druhý stupeň je středně kontrolující regulace. Je taky jakoby kontrolující vnější, introjektovaná se nazývá. A je to o tom, že tam taky přichází ten tlak zvnějšku, tak tlak z toho okolí, ale není to už jakoby nějaká ta silná odměna nebo trest, ale je, nebo strach z trestu, ale je to o tom, že potřebuji nějak jako posilit to své ego, udělat si jakoby dobře, nebo se vyhnout nepříjemnostem. Mohli bychom si za to dostat takové, to cítil bych se špatně. Příklad. Dušan má za úkol nakreslit červenou karkulku, nebo pohádku o červené karkulce právě paní člověka dětem vyprávěla. Dušanovi se obrázek ale kreslit nechce. Radši by kreslil oblaka, možná něco úplně jiného. Zrovna včera mu maminka četla o dracích, nemá rád tuto pohádku, nechce se mu kreslit. Raději by celé dny stavěl z nových kostek dům a garáž pro nové auto, těch možností může být spousta. Dušan ale ví, že obrázek nakreslit musí, aby ho paní šelka pochválila a dala mu obrázek na nástěnku jako ostatním dětem. To je vlastně to nějaké, dejme tomu třeba vlastní ego, kde ho uvidí i maminka, taky by se mohla paní člověka zlobit, kdyby ho třeba nenakreslil. Jo, takže to je potom o tom, že mi se nepříjemnostem, že chci to dělat třeba stejně jako ostatní, protože všechny děti přece mají obrázek na nástěnce. Často se ale vlastně dozvídám, že by se to tak třeba dělat nechtěli v té praxi, ale že rodiče chtějí, aby všechny děti měly na nástěnce. Rozumím tomu, zase to téma v diskuzi zajímavé. Další stupeň regulace už je autonomní a je to regulace identifikovaná a je to už z toho názvu to vyplývá, že já se s něčím identifikuji. A je to o tom, že si tam uvědomím, že ta hra, ta aktivita jakákoliv je pro mě prospěšná, že mi dává už smysl a že už si tam můžu něco vybrat, můžu se do toho nějak zapojit, můžu tam něco vymyslet. Prostě je to pro mě prospěšné. Takže zase příklad. Míša jde ráno do mateřské školy, dlouma po třídě a herně a neví, s čím si hrát. Chtěla si hrát s novou panenkou, miminkem, které dostala k Vánocům. Ale do školky se vlastní hračky brát nemají. Chtěla ho přebalovat, krmit, vozit v kočárku. Učitelka Michalce nabízí jim kočárek a miminko, které jsou v herně. Ty Míša ale nechce. To přece není její miminko a její kočárek. Učitelka nabízí Míše jiné činnosti. Lukášek je doma a ty tady. Určitě se těší, až se vrátíš domů a budeš si s ním hrát. A taky se těší, až mu povyprávíš, co jsi ve školce dělala. Na stole je malování, kdybys mu chtěla něco namalovat, ve skřínce je šitíčko, kdybys mu chtěla vyšít kytičku na kabátek, můžeme tam dodat další možnosti, anebo cokoliv, co tě napadne, z čeho by mohlo, mě dokáže v radost. Jo, že tam má ten, může si vybrat, anebo
může si vybrat z té nabídky, anebo může prosadit tu vůli při tom jednání. Mě v této souvislosti napadá, co bych možná zapomněla říct potom, když my vlastně často pracujeme s tím pojmem vzdělávací nabídka, že je rozdíl mezi vzdělávací nabídkou a potom mezi tlakem tu vzdělávací nabídku realizovat. A někdy my máme vzdělávací nabídku a to dítě necháme, může, nemusí, je to na něm, ale někdy tam máme takový ten tlak. Nemusíš v pondělí, nemusíš v úterý, ale jako do pátku to bude fakt dobrý. A v pátek, pokud to není, tak podívej, všichni už to mají, pojď taky. Jo, a to dítě zase to na tom nějakém jeho postoji, jak ono se s tím pochápe. Poslední stupeň je stupeň autoregulace integrované. Je vysoce autonomní. Někteří odborníci, kteří tomu věnují, tak říkají, že není úplně typická nebo patrná pro třeba ten předškolní věk. Ale já jsem se snažila tam uvést nějaký příklad, aby jsme tam viděli dílčí nuance mezi těmi jednotlivými stupni. Protože samozřejmě to nejde mnohdy jednoznačně říct, toto je tato, toto je tato, toto je tato. My si to vlastně představujeme proto, abychom viděli, co zatím je a jak to to dítě může vnímat a jak my to vlastně nastavujeme. A někdy opravdu to prostě je třeba nezbytné mít tam tu externí regulaci. O tom žádná, ale přemýšlejme nad tím, jestli to opravdu v tu chvíli nezbytné je. A nebo jestli můžeme zvolit některou z těch jako lehčích forem, nebo to dítě nechat úplně jakoby samotně a volně, když vlastně víme, jaké to má přínosy. A tady tady silně vznížku motivované vlastně podoby, jaké naopak třeba si nesou rizika. To jsem u těch vnitřních, to jsem u té vnitřní a vnější motivace vlastně neřekla, že je řada výzkumů, které na toto téma byly realizované a vlastně vychází z nich, že ta vnější motivace může být nějakým stimulem k realizaci činnosti, ale často bývá jen jako krátkodobá a z dlouhodobého hlediska právě ubíjí tu vnitřní motivaci. Byly různé výzkumy na různých věkových kategoriích, včetně předškolních dětí, třeba když za nějakou činnost něco dostanou a jiné děti ne, takže prostě časem ty děti, které dostávají za to něco, tak tu činnost přestanou dělat, protože příště už jim ten bombonek nedáte, tak proč oni by to dělali. A to je vlastně systém i třeba známkování ve školách. Často je to tak, že se zeptáte, a co si dělal ve škole a je to o té jedničce nebo o té pětce a není to méně, je to o tom, co se ty děti naučili, že by přišli s tím, že se právě něco dozvědět o těch dinosaurech, spíš vám řekli, že dinosaur je jednička nebo za 4 moc jsem toho nevěděl. No, ale já to tak jako hodně zobecňuji, nechtěla bych to nějak říct prostě černobíle. A dostávám se teda, pardon, k té integrované regulaci. A to je příklad. David si rád hraje doma s tátou. Běhají venku, skáčou, hrají si s míčem. Táta je fotbalista a fotbal Davida učí. Táta vede klub malých fotbalistů a jezdí s nimi na zápasy. David fotbal primárně nevyhledává, stejně rád plave a jezdí na kole. Hraje ho ale rád, protože může být s tátou. Když dá gol, oba mají radost, zlepšuje se a toho těší. Od příštího roku bude taky hrát v klubu. Chce být dobrý jako táta. V mateřské škole při pobytu venku rád hraje s Irenkou na honinu a na schovávanou. Je to jeho nejlepší kamarádka. Když se ven na tyto hry těší. Zrovna mají rozehranou hru, když učitelka přichází s míčem. Můžeme si zahrát fotbal. David by si rád Irenkou hrál dál, když však hrát fotbal, trénuje, což se mu bude hodit, až zase bude hrát s tátou. No, takže to je takový jakoby příklad toho, že vlastně i to malé dítě si může uvědomit, že tohle je pro mě důležité a to já chci dělat, že to není jakoby to primární, co vychází v té vnitřní motivaci, ale je to už takové jakoby stotožnění se těch vnějších požadavků s těmi vnitřními motivy. Možná je dobrý příklad nebo lepší příklad třeba u dospělých lidí, kdy třeba bych se chtěl učit anglicky, nebo primárně se třeba učit anglicky moc nechci, ale já mám jen za stričkem nebo za nějakou tetičkou do Anglie, do Ameriky a tu angličtinu potřebuji. Takže já si vlastně uvědomuji, že to je pro mě důležité. Takže s tu angličtinu učím. Je to ten prostředek k tomu, abych mohl jet, abych se domluvil, abych mohl jet, pracovat, cokoliv, ale je to pro mě důležité. Takže tam už vlastně jde o tu zhodu. Tak a dostávám se dál
To je takový hezký obrázek, který jsem si vypůjčila z prezentace pana profesora. Jsem směřovala, když nechceme. Tohle jsme tady před rokem 89, dejme tomu, je to předchozí kurikulum, kdy ty osnovy, kdy jsme učili všechny děti totéž ve stejnou dobu, možná stejným způsobem, vlastně ve stejný čas. Snažili jsme se jim je mít podle nějaké třeba šablony. Tam už jako od toho jsme odešli a to naše kurikulum a to vzdělání, ten vzdělávací záměr se posunul, směřujeme vlastně ke klíčovým kompetencím, uvědomujeme si, že každé dítě je jedinečné a chceme podporovat vlastně jedinečnost každého dítěte, samozřejmě s tím, že žijeme samozřejmě ve společnosti, kdy potřeba respektovat, přijímat nějaké normy a pravidla. Ale je to co jakoby nechceme všechny tady ty děťátka v těch modrých tepláčkách. A my jsme se vždycky bavívali třeba o tom, že přece chceme, aby ty děti si byly rovný, aby jakoby ten pojem toho být si roven, a tam by možná mohlo docházet k nějakému nepochopení toho pojmu, že to není o tom být si roven jakoby každý jediný ve všem, ale je to o tom být si roven v těch možnostech, v tom právu na vzdělávání, v tom právu učit se třeba tak, jak já to potřebuju, nebo v těch podnětech. A je otázka, jestli nemáme pořád ještě ty tendence, i přesto, že ten vzdělávací systém se někam jako posunul, celá ta koncepce se posunula velice dobře, tak jestli nemáme pořád tendence vlastně určovat, co ty děti se mají učit, kdy se to mají učit a jak se to mají učit. Samozřejmě rámcové vzdělávací programy nám to rozvolnili, my tam máme už třeba to ta tříletá období nebo více leta, směříme ke klíčovým kompetencím, učivo je jenom prostředkem, není cílovou nějakou, jako přímo tím cílem, ke kterému směřujeme, ale praxe pořád ještě někdy, někde často, a vypadá tak, že učení prostě děti nebaví, že jsou demotivované prostě tou školou a tím školním prostředím. Kolegové i různě hovoří o degradaci vzdělávání na sbírání známek nebo získávání papíru absolvování, a neděje se to jen na základní a střední škole, ale když působím na té vysoké, tak často je to prostě o tom přihlásila, my jsem maminka a ona zase chce mít tohle a teda ať už si udělám ten papír, protože v práci budu mít větší výplatu, jako je to realita, rozumíme tomu, ale trošku míjeme ty cíle, kam bychom chtěli směřovat. A vlastně uvědomujeme si, že tohle, jak tohle bylo třeba nastaveno, tak to mělo třeba smysl z nějakého historického hlediska, kdy vlastně nějaké povinné vzdělávání nebo všeobecná školní povinnost takový vznikala. A že dnes, vzhledem k tomu, jak je společnost nastavená, kam směřujeme, co je tím cílem, tak by to mohlo vypadat a fungovat vlastně jinak. Tady dole tím modrým písmem máme výrok nebo citaci se strategie celoživotního učení z roku 2007. A tady tohle ve mně vyvolává takové dvě emoce. První emoce je, že je to krásný výrok, že to je báječné, že chceme, aby děti se uměly učit. A že je báječné, že prostě chceme, aby si to dejme tomu užívali, nebo aby měli pozitivní postoj, že to do nich nechceme jako nějak negativně. Ale druhá věc, která mě v této souvislosti napadá, že si říkám, není to přece přirozené člověku jako tvoru, že se děti chtějí učit a že to dělají rádi. A jestli těm dětem nebereme něco vlastně přirozeného, ten zájem o to učení, a potom vlastně to nějak uměle nenahrazujeme. Právě tím záměrným učením, konkrétní dobu, konkrétní věc, anebo právě tou didaktickou hrou, že je třeba nenecháme si svobodně hrát, protože v tom my nevidíme ten význam a smysl, ale potom se snažíme ty klíčové kompetence a očekávané výstupy prostě honit v nějakých konkrétních aktivitách. Co se týká mateřské školy, tak tady jsem si dovolila nějaký přibližný denní program časový, jak to zpravidla bývá.
A zase taková otázka i na vás. Můžete psát do chatu, podívám se potom a možná si s váma klidně i ráda napíšu nějaký e-mail. A jak je to u vás? Kolik času mají u vás děti pro volnou hru? Zkuste si to říct. V kterých denních časech, jakým proto mají prostor, jaké skupině. A jestli ten čas, který máme vymezený pro tu volnou hru, tak jestli tam opravdu dochází k té volné hře, protože někdy to může být tak, že to dítě v nějakém prostředí začne si s něčím hrát, ale když teď si s tímto nehraj, teď tady nebudeme dělat ten binec u stolečku nebo vytahovat barvičky. Rozumíme tomu samozřejmě všichni, jako proč to nechceme. Máme tam těch 28 dětí, ale my ho vlastně od tohoto odvedeme a posuneme ho, když tam vedle, tam třeba děti dělají jiné věci. Takže jako i otázka, jestli je opravdu ta spontánní volná hra. A třeba venku to stejné. Příklad teď, taky co jsme vedli rozhovor, dítě běželo venku na takový ten kopeček, zase rozumím, snaha o bezpečnost, všichni to přežijeme ve zdraví, ta je jednoznačná a primární, ale ten kopeček moc nelez, tady si moc nehraj a pojďme, že teďka jsme všichni na písku. A takže zase otázka, jestli i třeba při tom pobytu venku mají ty děti tu svobodu, nebo zase je to jenom o těch kolektivních hrách, jestli si vlastně uvědomíme, když to dítě si svobodně hraje, jestli je to opravdu vlastně to svobodné, jestli mi tam přece jenom jako spoustu věcí si tak nějak neuspůsobujeme podle svých potřeb. A některé děti, které tráví v mateřské škole víceméně celý její provoz, tak to pro ně může být náročné, třeba v mateřské škole, která je hodně třeba vedena tím řízeným způsobem, a nebo naopak ty, které přichází v mateřské školy později, protože třeba opravdu mají možnost se vyspat a co je víc než zdravý spánek bez budíku, tak nebudou prostě po obědě brzy domů a budeme rádi za to, že jdou domů za tou mámou, za tou rodinou, takže si vlastně volně třeba pohrát ani nestíhají. Když jim přidáme tu kroužky, těm školákům, když přidáme všechny kroužky, mnohé nejsou svobodně zvolené, zase jim nevolí třeba rodiče, ambiciozní, a jak probíhá volná hra doma, to už jsou zase další otázky, které můžeme jako diskutovat. Tak jako přemýšlejme, kolik prostoru pro sebe vlastně ty děti mají. A s tou volnou hrou se hlavně pojí i to, že v té volné hře já se nořím sám do sebe. Můžu pochopit, kdo jsem, kým jsem, kam směřuju. A to bez nějakého jako času a prostoru pro hru jde jako opravdu těžko. Pochopit sám sebe, nacítit se. A mnohé výzkumy jsou v této oblasti, v tom, co jsem teď pro posud jakoby říkala, byly realizované. Já už všechno neodkazuju nebo neuvádím, protože ten seznam zdrojů byl asi nekonečný. A tady byste se mohli podívat třeba na výzkumy, na různé články kolegyň, které se věnují, které pracují v rámci předškolního vzdělávání, třeba na těch univerzitách, tady výzkumy, tady k těm časovým věcem dělala paní profesorka Šmelová, Hornáčková, paní docetka Hornáčková, paní docetka Opravilová, paní docetka Kropáčková, takže byste určitě jako nalezli. A RVPčko nám přitom dává jako tu volnost, on udává ten rámec a my bychom, nebo máme možnost to vlastně uchopit jinak. A tady zase jeden z citátů, opakem hry totiž není práce, ale opakem hry je deprese. Jsou zase na to jakoby studie výzkumy. Já bych chtěla říct, že to moje povídání nebude dvouhodinové, ale asi nebude ani hodinové. Vychází to nějak na hodinu a čtvrt, pokud byste třeba teďka, já čas raději nesleduju, a vím asi, jak dlouho jakoby mluvím, a pokud byste měli třeba strach, že nebo nevěděli, kdy budeme končit, tak je to trošku delší vlastně než avizované. Omezení místa a času pro hru a tím i hry samotné nebo těch druhů her má na děti negativní vliv, to je potvrzované a různými odborníky nebo osobnostmi z různých oborů, kteří se tím zabývají, jako zmiňované, že děti mají více školy, mají méně volného času i mimo školu, že ve školách je ta hra potlačená a i to venkovní prostředí i právě z důvodu šíření strachu a obavy méně atraktivní, méně bezpečné, to je to, o čem jsem hovořila na začátku s kolegyní,
A někteří říkají, že to je takový, že ten svět, který vlastně žijeme, já právě nejsem jakoby ten člověk, který by říkal, že dříve bylo všechno lepší a dnes je tomu naopak, to v žádném případě, ale hodně se hovoří o tom, že ten svět, který, ve kterém dnes žijeme, je skvělý, je velice jako příjemný a pohodlný, ale je příjemný a pohodlný pro dospělé a s dětmi se tady úplně jako nepočítá s mých potřebami, byť se o těch potřebách a zájmech a respektování a všemu jakoby hodně hovoří. Další téma obrovská, která s tím souvisí, digitalizace dětství a úbytek rizikové hry, což jsem říkala, že to riziko děti potřebují pro ten růst, pro to zkoušet si ty věci. Už bych to opakovala, už bych to hodně rozvíjela. Toto vede k nárůstu psychických poruch, menšímu pocitu, že máme život ve svých rukách, což souvisí s těmi potřebami, které jsem zmiňovala v souvislosti s tou autodeterminační teorií, s poklesem kreativity, empatie, s nárůstem narcismu, s nižší psychickou odolností, třeba s obezitou. A pěkně o tom to hovoří, nebo to zhrnuje publikace Svobodná hra manželů Danišových, ještě bych o ní potom promluvila závěrem, vlastně v částech život bez hry a herní deprivace. Kam směřovat tedy chceme a kam směřujeme, tak my směřujeme k respektování a k nějakému rozvoji a prosazování té jedinečnosti dítěte. K autonomii, k osobní kompetentnosti, vlastně tady k tomu všemu, co jsem já už teď zmiňovala, k tomu sebeřízení, k tomu být sám sebou a být se sebou v souladu, to je to, jak jsem hovořila o těch fasádách. A ta autodeterminační teorie obecně vlastně se uvádí a i z výzkumu vyplývá, že ta vysoká míra sebeurčení, autodeterminace právě souvisí s tím, že má člověk pocit, že má svůj život ve svých rukách. A to je důležité, že dokáže čelit výzva, překonává překážky, nebojí se těch překážek, stanovuje si tím pádem i třeba vyšší cíle, náročnější cíle. Potom to, čemu se věnuje, tak pozitivně prožívá. A že si vytváří životní aspirace takové ty vnitřní, takové ty zaměřené na vztahy, na seberozvoj. A vedle toho, kdo má nízkou míru té autodeterminace, takže který člověk, který nemá právě uspokojené nebo nemá možnost uspokovat i své potřeby, o kterých jsme hovořili, tak má pocit, že nemá život ve svých rukách, že si ho nemůže tvořit, protože všichni okolo za to mohou. A protože nebo možná nějaká náhoda nebo nějaký jako osud za to může. A teď no, ne, to bych se opět do jiných témat, odmítají vinu nebo vlastně obvinují druhé a neuvědomují si, že oni jsou těmi tvořiteli vlastně toho svého života. Vzdávají třeba často věci a potom si mají tendenci spíš si vytvářet vnější životní aspirace, zaměřovat se na majetek, na úspěch, na vzhled, ale vlastně paradoxně je to taková nějaká nálepka a ono jim to nepřináší nějakou tu životní spokojenost, protože často ta životní spokojenost vlastně přichází ve chvíli, kdy my se bavíme právě spíše o nějakých těch vnitřních, nějakých našich impulzech, seberealizaci, vztazích a podobně. Pardon. A zase bych potom ještě tady povídání, co vychází z dalších výzkumů, vlastně k čemu všemu je vnitřní motivace dobrá a ty rozvinuté seberegulační autonomní postupy. A toto bych jenom zmínila, že teda hra tohle všechno umožňuje, právě skrze ty znaky a skrze to všechno, co jsme si popsali. Je to možnost být sám sebou. Protože v té hře my zobrazujeme sami sebe, vyjadřujeme sami sebe, takže je to o vyjádření sebe sama. Zároveň můžeme být se sebou, poznávat sebe, to, co jsem před chvilkou říkala, pochopit se. Často vlastně nevíme, kým jsme a kam kráčíme a to je jako z hlediska nějakého naplnění života nebo vůbec psychické pohody nemyslitelné, nebýt sám se sebou v souladu. Je to náročné. Hra je tím pádem prostředkem k učení, tím nejlepším prostředkem k sebeřízení a k seberealizaci. A
Když bychom se podívali na ten náš současný vzdělávací systém, a teď se bavíme už, nebo jsme už to poslední tématu avizované místo hry v současném vzdělávání, když jsme o tom už vlastně hovořili, tak ten náš současný vzdělávací systém je vlastně se posunul a je pozitivně nastavený. My směřujeme k celoživotnímu učení, k klíčovým kompetencím, to, co už jsem říkala, že vlastně učivo je pouze prostředkem. Vycházíme z konstruktivistického přístupu, to znamená, že to dítě má možnost tvořit, má možnost zapojovat, být vlastně tvůrcem toho učení a toho vzdělávacího procesu. Není to už jenom o té transmisi, že učitel je tam ta styčná postava, která ví všechno a která předává ty poznatky, protože to dítě to nemá kde jinde získat. A potom je tam ten rámcový vzdělávací program, který nám umožňuje téměř vše. A v tomto je to prostě úplně vlastně geniální věc. A je ta otázka, co já už jsem asi říkala, že je to o tom, jestli a nakolik to umíme. Jestli jsme schopni opustit ty své stereotypy, kterými jsme sami prošli. A ono se ostatně uvádí, že pokud chceme vést děti k té autoregulaci, tedy k sebeřízení, že to musíme umět my sami. Takže zase je to o tom, že musíme začít asi sám u sebe. Musím sám být schopen na té seberegulace, abych to mohl posílat dál, nebo abych mohl být tím vzorem, protože na tohle se otvírají určitě další témata. A když se teda vrátíme do toho prostředí mateřské školy nebo i té základní školy a k těm aktivitám, které my těm dětem nabízíme nebo zadáváme, tak o čem to v tu chvíli je? Nebo na co se můžeme zaměřit, uvědomit si, a co teda je opravdu jako tím cílem, co já opravdu sleduji, o co mi tam jde a jestli mi tam jde o to dítě a potřebuji sledovat nějaké aktuální zájmy a potřeby toho dítěte, anebo jestli tam sleduju tu vlastní představu o tom, jaké by to dítě mělo být, co by mělo dělat, co by se mělo naučit a jak by se to mělo naučit. A díky tomu můžeme ty naše aktivity nabízet nebo podávat takovým způsobem, že budeme buď teda čistě nechávat děti dělat to, co vychází z jejich vnitřního zájmu, a nebo to, co je asi typické právě pro tady ten náš současný vzdělávací systém, proto kde jsme my všichni teď v tom systému, tak jim dávat možnost volby činnosti a jakoby směřovat do té identifikované, do té integrované regulace. A být vlastně vědomý učitel, vědomý člověk, který ví, co dělá, který ví, když už teda použije nějakou tu vnější motivaci nebo regulaci, tak ví, proč ji užívá a že to, že prostě je to jedna situace z mnoha, ale u těch spoustu dalších situací už to takhle dělat nemusím, ale můžu to prostě udělat jinak. A začátek je právě asi to uvědomění. Otázka je, jestli můžeme naplňovat cíle vzdělávání předškolního, školního a dosahovat klíčových kompetencí pouze prostřednictvím spontánních aktivit dětí. Ještě není běžné, že by třeba v mateřské škole bylo všechno založeno jenom na volné hře dětí. Aspoň ne jakoby v těch, dejme tomu, tradičních mateřských školách, je to prostě individuální. Já bych moc nerada, kdyby se vás to třeba nějak jako osobně dotýkalo. Každý si to prostě vyhodnotíme podle sebe. Samozřejmě každý máme jiné pojetí a pohled na tohle, jiné životní aspirace a hodnoty. A pokud někdo máte založené předškolní vzdělávání prosázené na spontánních aktivitách, napište mi, já vám na konci řeknu e-mail. Buďme v kontaktu, mě to zajímá, samozřejmě zajímají všechny vaše nějaké podněty, takže určitě výzva pro to, abyste se mi ozvali kdokoliv, ale pokud někdo to máte založené na těch spontánních aktivitách, budu ráda, pokud bychom byli v kontaktu. A já bych tady chtěla zmínit, že i mezi těmi vlastně běžnými školami nebo těmi klasickými, ty pojmy zase můžou být různé, takže jsou školy inovativní, to jsou ty, které realizují různé inovace, zapojují různé prostě nejnovější jako metody moderní, všechno možné, metody formy. A potom školy alternativní nebo svobodně demokratické školy nebo i domácí vzdělávání, které právě říkají, že ano, že to lze.
že skrze prostřednictvím spontánních aktivit se lze učit a lze se naučit vlastně to všechno a že vlastně nemusíme moc ty děti řídit, že to můžeme nechávat hodně na nich. Samozřejmě každá ta škola vychází z jiných filozofických východisek, z jiných principů, ale třeba svobodné demokratické školy jsou na tomto hodně založeny, že vlastně děti nemusí dělat nic, co nevychází z toho jejich vnitřního zájmu, ale paradoxně, co by jsme si možná mysleli, že by jsme si pod tím představili nějaký jako anarchismus, tak mají možná mnohem víc pravidel, které potom děti více či méně dodržují, ale mají zájem dodržovat, protože si je třeba sami jakoby nastavili. To už jsou zase další témata. Krásné jsou ale experimenty indického profesora Sugata Mitra. Takový známý je jeho experiment Díra ve zdi. Máte tam potom odkaz na YouTube, kdy on vlastně popisuje, že nemusíme děti my vést, řídit, něco je učit, v tomto případě třeba nějaké informační technologie, že stačí on to udělá ve slamu, kdy vlastně vyřezal okýnko, dejme tomu do zdi slamu a vsunul tam monitor s myší nebo dotykový a ty děti vlastně během velmi krátké doby se naučili obsluhovat počítač, naučili se anglicky, naučili se vysílat mail, naučili se všechno možné, to tam sami uvidíte. Takže vlastně on těmi svými experimenty ukazuje, že děti jsou schopné prostě samoučení a bez nějakého vnějšího řízení. Zase jeden z dalších citátů, které mám moc ráda, že vlastně to nejdůležitější v našem životě je možná to, když jsme si dopřáli luxus následovat své zájmy a získali jsme tím schopnosti a nějaké hodnoty, vlastně, které nám zůstanou po celý život. A já už se chýlím tedy ke konci a zase otázka možná na vás k zamyšlení. Jaké jsou klíčové kompetence budoucnosti? Co asi bude důležité pro život vlastně v budoucnosti, kterou my si teď tvoříme, blízké či vzdálenější? Co je pro nás důležité, na co se chceme zaměřovat a co vlastně já v tom životě musím a nemusím, že často si říkáme, že spoustu věcí jako musíme a musíme to opravdu. To už je jakoby vlastní pojetí asi jakoby každého, to jsou zase další jakoby témata. Já to zakončím to mé dnešní povídání citáty. Děti přicházejí na svět s vrozenými touhami vzdělávat se, které zahrnují touhu hrát si a prozkoumávat. Vidím, že jsem to trošku natáhla ještě víc, než jsem chtěla. Skrze svobodnou přirozenou hru se děti učí a rozvíjejí sami sebe. A svobodná hra je jedním z mála míst, kde mohou mít děti skutečnou kontrolu nad svým životem. A poslední citát paní Prekopové. Přijímat dítě takové, jaké znamená nic neočekávat. Věřit dítěti a nechat jej žít život podle sebe. A hned se dostanu vlastně k tomu vašemu chatu. Vidím, že tam je spoustu jakoby nějakých poznámek. A ještě bych ráda dodala, tady vlastně uvidíte potom více nějakých těch použitých zdrojů. A vždycky tam máte to čísličko. A já vycházím samozřejmě ze své publikace Hra a její využití v předškolním vzdělávání. Toto, o čem jsem nespovídala, tak je jedna z takových jakoby dílčích částí té knihy. Některé věci jsou také průchozí vlastně všemi stupni vzdělávání. A potom velká část té publikace je směřována právě do mateřských škol. A je směřována, byť tam hovořím o svobodné hře, tak je právě směřována spíše jakoby k tomu, potom třeba v té praktické části, jak tady tyhle poznatky využít při projektování, takže při vlastně tvorbě školních vzdělávacích nebo třídních vzdělávacích programů a při potom vlastně tomu zadávání těch herních činností, jak při té hře vlastně s tímto pracovat, jak se tam uvědomovat tady ty jednotlivé stupně. Podle té teorie jsou tam konkrétní příklady, takže byť tam není třeba o té svobodné hře, nebo čistě o té vnitřní, tak je tam popsáno, jak vlastně směřovat k těm autonomním formám, jak rozvíjet tu svobodnou hru, tu vnitřně motivovanou. A krásná publikace, takže pokud bych vám chtěla doporučit nějakou publikaci tady k tomuto, tak je publikace tady pod číslem 18 manželů Danišových, kteří pracují v ekologické organizaci Tereza a paní Danišová se věnuje učení venku.
projektů a oni napsali úžasnou publikaci Svobodná hra, taky s různými praktickými příklady, která je právě hodně už zaměřená jenom na tu jako svobodnou hru, na ty prostě prvky té spontánní, svobodné, vnitřně motivované hry a hodně to směřují právě do venkovního prostředí a mají, myslím, stejnojmenný vlastně web. A já vám děkuji za pozornost, dostanu se tady k vašemu chatu. A pokud budete mít jakékoliv otázky, protože nevím, jestli se mi teď podaří odpovědět na všechno, možná někteří už jste třeba nevydrželi, protože jste počítali s kratším časem, a já vám děkuji za pozornost a vám, kteří jste zůstali, tak se mi určitě ozvěte na pracovní e-mail Suchánková UTB, anebo mi můžete psát na e-mail soukromý učeniproživot.cz bez diakritiky, bez pomoček učeniproživot.cz@gmail.com. Takže já moc děkuji, já ukončuji tu prezentaci a prosím, jdu se podívat na chat. Když jsme byli děti, soutěž nás bavili a slovo stres, ani takový pocit jsme neznali. Děkuju za zkušenost. Soutěže přináší vždy určitou míru stresu a to není svobodná hra. Přesto to za hru často považujeme. Úplně s paní lektorkou souhlasím. Chce, někdo miluje, někdo nenávidí. Co ve škole i na táborech jsem neměla ráda stres, ale vedle toho taky mě se ve škole bavilo. Jo, že vidím, že je to opravdu prostě různé a s tím je potřeba pracovat. Je bez vlady, že učení hra, lépe to prožívají, hra může vypadat jako práce. Já jsem třeba ještě možná chtěla říct, protože se zabývám zážitkovou pedagogikou, takže vlastně i to, byť to nevychází přímo z vnitřní motivace, tak to může být nějaká forma právě té znížku dané hry, ale kterou si vnitříme, která nás třeba baví, kterou jakoby potom hrajeme s prvkem té vážnosti. Takže to vlastně využití té hry pro ty pedagogické účely a i zážitková pedagogika je nastavená a jsou nějaké publikace k předškolnímu věku i volně dostupné, jenom to, že mě to teď napadlo, že se tomu věnuju. Tady popisujete nějaké ty vlastnosti a vztahy, vlastnosti a znaky, takže třeba role zaujetí hrou radost, to teď moc nevím, v jaké souvislosti, je bez zavry, že učím jako hra, ale jo, hra může vypadat jako práce. Může je dobrovolnost, bezprostřednost, fantazie v rámci domluvených pravidel. Ano, pravidla jsou samozřejmě důležitá. Soutěžili jsme, podporovali jsme se, fandili jsme si, také jsme zdobili, poznali porážku, naučili jsme se nezdar přijmout a zvládnout. Vše byla hra. Zjistili jsme, že pravidla byla to, co se muselo dodržet, jednou vyhraješ, jednou prohraješ, bylo to přirozené. Přesně ano, děkuju. Tohle považuji za velice dobře popsané, že to je o tom přijmout ten nezdar, že to o tom sebeovládání a že vlastně následujeme, nebo jak to říct, že je to pro nás těžké, ale my jdeme sami jako přes sebe, přes tu porážku, přes ty nějaké třeba nezdary, protože chceme dále hrát a chceme to jakoby nevzdat a dál dělat. Najít sám sebe, umět si najít to, co mi sedí v každé činnosti, i v té, kterou dělat nechci. I přijímat prohru se musíme učit. Ano, určitě ano. Jo, to bych nerada, kdyby třeba z toho nějak vyznělo, jestli, že nemáme prohrávat, to ne, ale to přichází i v těch běžně vlastně spontánních třetích aktivitách. Hra nápodobou práce, přímo nezdare záležitost vyspělosti dítěte. Ano. Děti, převážně chlapci, mají tendenci hrát bojové hry, střílečky na policajty a zloděje. Nemám teď na mysli počítačové hry. Je vhodné snažit se podobné hry přesměrovat na hry vhodnější v úzovkách, jestliže se při nich přímo neohrožují a dobře se baví. A uvádí se, že ne, že děti to potřebují. Že oni potřebují tyhle rizikové hry, že potřebují tyhle bojové hry, že někteří říkají, že dokud neteče krev, tak je nechte. Jo, a samozřejmě rozlišujeme, co je hra a co je jako šarvátka, co je nějaký konflikt mezi těma dětma. Jo, pokud je to prostě hra, tak je to v pořádku. Pokud už vidíte, že jde o konflikt, tak tam zase fungujeme jinak.
I v tom konfliktu, a někteří říkají, to jsem řekla předtím. Ale třeba tuhle odpověď na tuhle otázku dostanete právě i v té publikaci Danišové. Oni to tam zmiňují. I právě zmiňují to, že o té rizikové hře se u nás moc nemluví v literatuře, že spíše se o tom mluví v cizojazyčné literatuře. Jo, technická podpora to psala, prezentace ve staží na konci webináře. Dívám se, že tady byla nějaká otázka. Vypadá to, že jí není mnoho. A sebeřízení spíše lze pouze sebe kontrolovat a sebe regulovat, také sebe přelstit, sebe obejít. To bychom potřebovali nějak si víc asi ujasnit, co tím paní kolegyně myslela. Hranice. A vy jste toho řečeno není. To neznamená, že to je bez hranic, prosím vás. Každá, tohle všechno souvisí s hranicemi, tohle všechno souvisí s pravidly, s tím nastavováním, takže v žádném případě tady nemluvíme o bezhraniční výchově nebo o tom moci si dělat jenom, co já jako sám chci. Z mé zkušenosti je potřeba některým dětem hru nabídnout. Určitě zase jsme nemluvili třeba o dětech ze znevýhodněného prostředí, z méně podnětného prostředí. To už jsou zase další témata, která do toho vstupují. Respektovat, být respektován, funguje, doporučuji. Super knížka, asi jako kolegyně na respektovat. Teď doporučuji kurz, ano. Bezva, takže jste reagovali vlastně v průběhu na to, o čem jsem hovořila. Důležitý je cíl, ne jak. Například procvičím nemu motoriku, ale nemusíme navlékat korálky. Ano, ano, to určitě. To jak je právě to, co můžeme přizpůsobit těm dětem. Pokud my máme v tom vzdělávání nastavený ten cíl, který my logicky ve vzdělávání jakoby máme, tak je to o tom jak. A to jak někdo navléká korálky, Aneška navléká korálky, protože jí vyhovují korálky. Chlapeček svazuje tkaničky, dva vagonky k sobě. Je to potom o té individualizaci. A o tom vy asi víte už taky hodně o individualizaci samozřejmě. Někdo tady právě říká, snad právě naopak, je mnohem důležitější cesta a ne cíl. A myslím si, že se tady ty vaše pojetí ale nevylučují. Ta cesta určitě je důležitá v tom smyslu, o čem jsme se bavili. A možná právě i to, že my v tom vzdělávání jsme zvyklí i v rámci projektování a plánování si nastavovat cíl a potom individualizovat a z hlediska jako té skupiny nebo každého jednotlivého dítěte hledat tu vhodnou cestu. A když bychom to ale otočili, tak vlastně my víme, že ve spoustě aktivit, které děti dělají a právě i v těch spontánních, spoustu těch cílů naplníme úplně jakoby přirozeně. Takže to je možná i to, co třeba by tady někdo mohl reagovat, že je důležitá ta cesta, ten proces a že ten cíl je vlastně to, co z toho jako vychází nebo vyplývá. Za mě také důležitější proces než cíl, i cesta může být cíl. Takže jsme provázaní. Prosím, mluvíte o knize, kterou napsala Jana Nováčková a Pavel Kopřiva. Ano, když jsem mluvila o odměnách a trestech, tak jsem mluvila o respektovat a být respektován, nebo o mýtech ve vzdělávání. Paní doktorka Nováčková má teďka i některé publikace aktualizované a přepracované a má spoustu videí na internetu. Spousta učitelů má tendence vzdělávat podle jedné šablony. Já už to prosím vás asi dojedu tady, ať nikoho neminu. Kdo bude potřebovat, tak s tím se loučím. Děkuji za pozornost. Na volnou hru je málo času. Snažím se zařazovat každý den na chvíli. Ne každé dítě a svobodnou hru zvládá. Ano, tohle děkuju, na to jsem, vlastně to jsem neřekla, to je přesně o tom, že je to samozřejmě o typologii dítěte, zase jsou výborné třeba teorie typů nebo jako MBTI typologie, různé typologie, které pracují s tím, co které dítě potřebuje a nakolik je schopno řídit samo sebe, nakolik potřebuje impulzy zvnějšku. To určitě a zároveň to, že děti, kterým je třeba svobodná hra nějakou delší dobu třeba upírána, tak už vlastně čekají na vás, aby byste jim zadali činnost, aby byste jim řekli, co mají dělat, že už sami třeba nejsou schopni. Nevím, jak to tady kolegyně myslela v tom chatu. Ve školní družině dostate času na volnou i svobodnou hru. Děkuji za to. Mnoho školní družin je zase řízených. Kolik procent podle vás měla zabírat volná hra v mateřské škole? Paní kolegyně se mě ptá podle mě,
Já bych klidně řekla, že 6% času, ale vím, že to jakoby není možné a záleží to na té skladbě těch dětí. Přesně to, co jste říkali, některé děti tohle nezvládnou, tohle prostě potřebují to jinak, potřebují ten vnější impuls. Takže já nevím, jestli to lze procentuálně vyjádřit, ale byla bych moc ráda, kdyby to bylo víc než 50 na 50. No, kdyby to v té volné hře směřovalo. A zase otázka je, jestli v rámci vlastně všech těch i pravidel a kritérií a toho všeho, co jako máme, jestli těch 100% lze. Proto jsem se i ptala, jak to máte třeba v těch svých konkrétních školách. Děkuji za tuto otázku. Škola klasická, že často bere dětem zájem, brzy vyhraněné děti mají někdy problém. Něco ještě u mě nemají a naopak něco je vůbec nezajímá. U nás ve třídě opravdu volná hra 6:30 až 8:15. Na tom trvám, dokážu si to obhájit. Po dnešním povídání tuplem. Moc děkuju. V základní škole nejmladší děti si hrají před vyučováním, poskačně o velké přestávce, vlastně o malých přestávkách. Člověk může přestávku natáhnout, zkrátit. Dobře, tak já vám moc děkuju. Já teď skončím tu vědu. A jestli tady někdo zůstal, ještě se loučím. A jinak děkuji moc za pozornost a nashledanou.